Hezký den v Ponte Reports. Dnešním hostem je novinář a spisovatel Jan Kohl. Hezký den. Hezký den. Říkám správně to příjmení Kohl? Říkáte to velice správně. Kohl? Ne. Říkejte to, jak chcete, říkají lidi Kohl, Kohl, tak jo? Já jsem zvyklý na oboje. Máte tam dvě L na konci? Ano. Kdyby vás někdo hledal, vy jste někdy pátral po původu příjmení? No tak na to jsou různý, to bychom tady byli dlouho a na to jsou různé teorie, já bych řekl, že jsme tak jako trošku byli nějaký sudeťáci, ale třeba někdo tvrdí z mý rodiny, že jsme jako přišli se Švédama nebo tak, ale to, já bych to nerozebíral, je to, ale důležité je, že tam jsou dvě L na konci. Hmm. Když na vás koukám, jste na půl Švéd, na půl sudeťák, takže je to tam, je to tam. Jinak váš podpis už strašně dlouho vidíme pod zprávami ČTK, to pořád trvá. Ano, akorát bych vás poopravil, že to není podpis, je to jenom zkratka, anebo je to jenom ta zkratka ČTK. My si na ty podpisy v ČTK moc nehrajeme. Ano, JK teda zkratka. KHJ. Ale jako čtenář v novinách můj podpis nevidí. Jo? Ten tam vidí jenom tu ČTK. Ano. Vy jste napsal dvě knížky. Máte spočítáno, kolik jste napsal zpráv pro ČTK? Mám. Fakt? 25 tisíc. 25 tisíc? Zhruba. Tak je to pořád v souhrnu víc než stránek těch knížek, že? To byste měl nějak určitě, no. Jako dovyrovnat svým způsobem. Začneme v tom ČTK, tam si můžete dovolit nějakou jako kreativitu, nebo to všechno dáváte do těch knížek? To zkouším si občas dovolit nějakou kreativitu i v tom zpravodajství ČTK a jsem vždycky po zásluze potrestán, protože tam se to moc jako nepěstuje. Chápu. Vy, jak to tam funguje? Vy jste tady na telefonu a čekáte, že někdo zavolá, že se někde něco stalo a tam jedete? Jsem na telefonu, ale taky jsem docela aktivní v tom. Ano. Nejsem jenom na telefonu, vyjíždím sám a taky si snažíme s kolegy vybírat témata a těm se věnovat. Vy máte nějaký rajon, asi předpokládám? Tak já jsem středočeský zpravodaj, takže mým rajonem je středočeský kraj, střední Čechy. Takže nikdy nebyla žádná zahraniční cesta? Byla zahraniční cesta, bylo několik zahraničních cest a jedna, asi vím kam narážíte, jedna byla do Číny, ano. To bylo trošku mimo hranice toho středočeského regionu, pravda. Ano. Když ještě jako zůstanu u toho ČTK, byla nějaká vaše zpráva, jako nějaká jobovka, kterou převzali všechna světová média? Stalo se někdy něco ve středních Čechách? To bych vyloučil. Pojďme tedy ke knížkám. Tady máme dva romány nebo novely, nebo... Tak podle nakladatelství jsou to romány. Romány. Podle vás? Tak já bych řekl, že jsou to romány. Romány, ano, ano. První, to je první knížka, jmenuje se Tajný život domorodců. Mě jako zajímá, já neřeknu, kolik vám je, ale vy jste začal psát až někdy docela jako ve zdravém věku. No, jo, jo, tak ve 40. Jsem si připravil ve 40 takovou první verzi téhle té knížky, kterou držíte v rukách. Ano. A pak jsem to odložil na mnoho let ještě a pak jsem to dopsal, no, teď už nevím, kolik mě bylo, ale není to tak dávno. To znamená, že předtím nebyla jako muza, nebo jste byl línej? Jako muza byla, ano. Ale říkal jsem si, že prostě, když nejsem úplně Shakespeare nebo třeba Dostojevský, tak že to nemá cenu, abych se to jako pokoušel. Tak a pak jsem si zase řekl po čase, že vlastně proč ne. Ale máte takový spisovatelský jméno Kohl, to je jako mezinárodní, to je krásný, to se bude vnímat ve všech knihovnách po celém světě. Teda teď v tuhle chvíli, teda, když jste napsal dvě knížky, je vám lehce přes 40, tak máte plán psát... Je mi hodně lehce přes 40, hodně lehce přes 50. Ano, máte plán teda psát do pozdního věku. Teď už jo, teď už jsem začal a nechci to pustit. Ano. No. A máte, já jsem totiž jako váhal, jestli jsou to romány nebo novely, oni jsou docela útlé ty knížky. 200 stran, tohle je taky kolem 200 stran, že jo, máte jako v úmyslu, že budete psát delší a delší? Asi nejsem takový romanopisec, že bych psal jako rozsáhlý romány. Ano, no. Takže... Já nejsem ten typ. Když si tam zalistujete třeba tady tou knížkou Tajný život domorodců, tak zjistíte, že ty kapitoly jsou docela krátký. Takže já moc k tomu nejsem jako stvořen, jako psát jako dlouhý texty. Takže Egyptěna Sinuheta od vás nemůžeme čekat. Čtete vůbec dlouhý romány? No, tak četl jsem je v mládí. Četl jsem v mládí, já nevím, Jan Krištof, Roman Roland a takovéhle věci, ale teď už se k ním nedostanu. Tajný život domorodců, jo? To je teda, je to veselá knížka? Tak ona je spíš smutná, ale občas má takovou veselou notu. Já jsem právě se ptal na ty zahraniční cesty z ČTK, protože ona je z Číny, je posazena do Číny ta knížka, ten děj.
polovina děje, minimálně polovina děje, možná větší část té knihy se odehrává v Číně. Ano. Ano. Byl jste vůbec někdy v Číně? Tak takovou otázku jsem nečekal, byl. Byl? Byl, no. Byl jsem tam před 8 lety na týdenním pobytu, takže jako nejsem žádný velký cestovatel, který by tu Čínu nějak výrazně poznal, ale tak stačilo to pro dotvoření takových kulis k té knize. Jo, jo, jo. Já jsem četl, že ta knížka je o ženáči ve středním věku, co si najde jakoby mladou milenku. Jste ženatý? Jsem ženatý. Jste ženatý ve středním věku. Znáte taky krizi středního věku už? No, už mám několik krizí středního věku za sebou. Jak, máte nějaký recept jak na to? Nemám. Nemáte. No, takže když to tady jako, je to auto, není to? Ne? No tak jako, si to přečtěte nejdřív. Dobře. Tak jistě, že tam jsou nějaké části autobiografické a pak jsou tam některé části té knihy, které jsou jako zcela smyšlené, ale to prostě fikce. Jasně. Já jsem četl nějaké recenze od čtenářů, tak třeba oddechové čtení s připomínkou, že po souloži už vždycky následují jen komplikace. S tím souhlasíte? Vůbec nevím, co to s tím... To píše čtenář do vaší knižce. Jo. Tak asi s tím souhlasím. Souhlasíte, že po souloži vždycky následují komplikace. Ne, tak si tohle oddechové čtení, ano, s tím souhlasím. Další čtenář píše, že je tam hodně sexu a hodně se tam pije. Jo. Kolik je tam pohlavních styků? Já myslím, že 26. 26? To jsem si teďka přečetl v autě, jsem to celý a počítal jsem si toho 26. 26 na 200 stránek? Ne, nevím. Nevím, asi těch pohlavních styků bych řekl, že tam moc není. Jo? Jako, možná to někomu, jo, možná to někoho pohoršuje asi, ale je to možné, že to někoho pohoršilo. No. Ale tak já jsem se ujišťoval, už u té druhé knihy, jsem se ujišťoval dokonce u redaktorky v nakladatelství, jestli tam jako toho sexu není moc. A ona říkala, že ne. Aha, dobře, já si to rád přečtu. A co se tam pije? Tam se pije, v té první knižce se pije hodně baijiu, což je taková kořalka čínská, a v té druhé knize se pije taková jahodová pálenka dokonce na jedné části. Jo, takže ono se pije v obou knížkách. To je teda ta novinka, ta vyšla kdy? Ta vyšla před měsícem. Pustíte světlo do tmavého večera. Mě zaujalo, že vydáváte u prestižního vydavatelství Host. Jak jste se tam dostal jako s prvotinou? Prostě měl jsem ten rukopis, poslal jsem ho do nakladatelství a přišla mi taková odpověď, že jako mají zájem spolupracovat na knize, ale musel bych to ještě předělat a tak a změnit a to. Takže jsem je uposlechl a pracoval jsem na tom dál a potom jsem to dostal do nějakého tvaru, který se jim zdál, že by to bylo možné vydat. No. Ale asi se prodávala první knížka dobře, když šli i do té druhé, ne? No, to bych úplně takhle neřekl. Takovou logiku bych v tom nehledal. A navíc ta druhá knížka vlastně o jím vydání bylo rozhodnuto ještě předtím, než byly nějaká zpětná vazba z prodeje té první knihy. Jo. Oni jsou jako fakt hrozně dobrý v tom. Takže oni jako na tohle úplně nekoukají. Aha, tak. A teď je tady ta kniha druhá, Pusťte světlo do tmavého večera. To bych typoval, že teda jako nebude veselý. No tak... To optimistický. Je to vlastně jako optimistická kniha do jisté míry. Jo? Jako ten název je, si můžeme trošku nějakou genezi říct, jo? Tak to byl vlastně název jednoho článku z časopisu Dům a bydlení z přílohy Práva. Jo? A ten článek pojednával o tom, jak prostě si zařídit zahradu na takovou tu letní grilovačku, jak co tam dát, co tam umístit, nějaký ty reflektory zemní a ledkoule a svítidla. A byl to takový prostě návod, jak si udělat takovou příjemně osvětlenou zahradu. A mě tak napadlo, že by se to dalo použít trošku jako metafora. Použil jsem to vlastně pro ten román. A ta hrdinka té knížky vlastně začíná to tím, že si vybírá to osvětlení do té zahrady. No, a potom přemýšlí, jestli jakoby vlastně postupně na těch stránkách té knihy přemýšlí, jestli by si neměla jako posvítit ještě navíc věcí, než jenom na tu zahradu. Takže tohle probíhá na zahradě. To probíhá částečně na zahradě, ale spíš se to odehrává na různých místech a ta základní scéna úvodní je na jedné chatě v horách, v Jizerkách, kde se sejde taková čtveřice lidí, který vlastně jsou tam tak jako náhodně pospojený a začínají se od té situace prostě odehrávat nějaké jejich příběhy. Takže je to zase o vztazích? Je to o vztazích, určitě. Kolik je tam vztahů? No tak jsou tam 4 základní postavy, těch vztahů je tam hodně.
A mimochodem je tam, jsem četl, že tam je nějaký rozvod, smrt manžela, neschopnost navázat vztah. Je to taková, myslíte, že to je taková terapie do té dnešní doby pro čtenáře? Že si jako řeknu, no ještě na to nejsme tak špatně. A to je možný, to jste to trefil docela, no. Je to taková terapeutická publikace v podstatě v tomhle směru. Takže určitě doporučujem, pokud má někdo nějaký problém, si přečíst knížku Pusťte světlo do tmavého večera. Jste takovým odborníkem na stres. Takhle, pokud si někdo myslí, že jeho život je jako málo veselý, že by mohl být veselější, tak si může přečíst tuhle tu knížku a pak si třeba uvědomí, že ten jeho život je docela veselý. No, ano, ano. Máte už nějaké reakce od čtenářů? Jo, jo, mám pár reakcí, mám různé reakce. Ano, ano. Mám dokonce jednu reakci od kritika a pár jako reakcí od čtenářů a čtenářek teda hlavně. Co řekl kritik? No, nevím, jestli co řekl, ale tak rozemlel mě na masokostní moučku. No. Jo. Mimochodem, kdo čte, komu dáváte jako prvnímu číst knížky? No, tak tady ty knížky, já jsem je napsal, ono tady... Ta vznikla asi před rokem, takže já jsem vlastně tu druhou už nikomu nějak moc... Já neměl nějaký klasický beta čtenáře, jo. Manželka to nečte. Jo, manželka to četla, když to bylo vydaný. Ale já jsem to dával jako kamarádům, kamarádkám. Ano, no. Ano. Když jako kolik lidí jako v procentech poměru, víc lidí chválili tuhle nebo tuhle? Tady to ještě tak vzhledem tomu, že tohle je novinka, bylo větší, víc reakcí, ale myslím si, můj tajný tip je, jako, že by tohle, ta druhá byla, že by mohla vyvolat jako větší reakce. Čtete svoje knížky potom po vydání? No, to už jako si myslím, že stačilo docela, že bych to ještě čet. No. No, a neříkáte si, tohle bych napsal jinak? Ne, ne, už se v tom nějak moc jako nepitvám, popravdě řečeno, a ještě bych tam mohl najít něco, co by se mi nelíbilo. No, to bylo blbý. No. No. Pojďme k vašim spisovatelským zvykům. Jo? Jste už přece jen spisovatel? Já bych řekl autor. Autor? Zní tak jako velkohubě spisovatel, jo? To si myslím, že ještě nejsem. Dvě knížky, tak to jsem ještě autor. Tak až budete třetí, tak budete spisovatel. Tak pojďme k autorským zvykům. Píšete rukou nebo na počítači? Píšu na počítači. Na počítači? A jak často zalohujete ten počítač? Zálohuju ho pořád. No. Pořád. A máte svůj pravidelný čas, kdy jako píšete? Nemám vůbec čas na to, abych psal. Nemáte na čas na psaní? Nemám na to čas. A kolik stránek jste třeba napsal na jeden zátah? To hodně, no. To se dá hodně napsat. Jako když už potom chci napsat tu knihu, tak třeba víkend tomu věnovat a tak se dá napsat třeba půlka knihy za víkend. V těch knížkách, v románech jsou vždycky důležitá jména. Kde berete, tady mám Jaromíra, kde berete inspirace pro ta jména? Jsou to třeba jména, která používáte ze své rodiny? Veronika, Jaromír? To právě ne, no. To jsou jména, vlastně náhodný jména z kalendáře. Jako, někdy se snažím samozřejmě trošku ten význam toho jména, jako, jo, aby to sedělo s těma vlastnostma té postavy, ale no, moc to nevychází. Já bych se asi na další otázku neptal autora nebo spisovatele, který by psal před 100 lety, ale hodně jako spisovatelů touží, aby jejich romány byly sfilmovány. Vidíte některý z těch románů jako film? Možnost filmu? Ale tak bylo by to pěkný, že jo, to by asi nikdo neřekl, že by to nechtěl, ale úplně nevím, no. Tak třeba, už jsem takovou otázku tady jednou dostal od jednoho novináře a třeba ten tajný život domorodců, no a mně by přišlo, že by to přece bylo nákladný. To bylo drahý, abych to spíš viděl, ty jizerky. Ty jizerky by se daly, no, ta Čína, to by byl problém. No. Dá se psaním uživit, už jste jako bohatý nechutně, tak po těch dvou knížkách. Nechutně bohatý, no, psaním se neživím. Než víte, takže ČTK to pořád jistí. Naštěstí. Já ještě musím říct, jako, že původním úplně povoláním jste vystudovaný učitel. Vystudoval jste češtinu. Učil jste někdy vůbec? Ne, já jsem učil jenom v rámci té praxe na té škole, že když jsem to studoval, a já už jsem vlastně při škole pracoval v Četce. Aha, takže jsem jenom dodělal školu a nic se mi v životě nezměnilo. Ano. Pro inspiraci, co z povinný četby na škole jste nesnášel? Ježmarja, no tak třeba Jiráska. Jiráska jste neměl rád. A já jsem ho měl ještě doma kompletního. Fakt, jo. Prateta byla učitelka, měla takový z té jiráskovský akce, takový toho kompletního Jiráska, tak mi ho dala. Já jsem si ho odstěhoval, že jo. A potom jsem ho dal jednomu kolegovi z ČTK. Celý to vydání Jiráska, on si to
Bo v práci, docela jsem to do práce asi 2 měsíce jsem mu to nosil v taškách a on si to postupně odstěhoval k sobě. No a měl radost. No, a doufám, že mu ten Jirásek dělá radost do dneška. Myslíte, jako, že je vaší toho holce se dostat do čítanek? Ne, tak to... Já nevím, jako jestli ty čítanky jak ještě dlouho budou, že jo? Jo, jasně, no. No s tím sexem nevím, ale... Dobře, a už máte třeba v hlavě, tak máme 2 knížky, už máte v hlavě, o čem psát dál, nebo píšete ještě? No, tak vzniká taková 3. knížka, no. Asi je takovým podobným duchu, i když řekl bych, že téma je tam trošku jiný. Tady u té 1. knížky, že jo, tam bylo téma jako ta krize středního věku u muže. U té 2. knížky tam je jako, tam jsem se prostě přešaltoval trošku k těm ženským věcem. Ano. Jako snažil jsem se jako muž dívat z pohledu ženy víc na tu realitu všedního života. A je tam jako velký téma mateřství. Jo? A to je jako ústřední téma té knihy. A u té 3. vlastně nevím, což. Teď nejsem to schopný jako pojmout jako celek pořád, no, ale tak tam budou téma nějaký věci z psychologie, manipulace a tak. Jo, a tady byla Čína, tady jsou Jizerky. Zůstaneme v Čechách, 3. Zůstaneme v Čechách, jo. Už se nikam nebudem harcovat. Ano, ano. Jak se to říká, že vaše knížky seženeme u každého dobrého knihkupce, že ano? Je to nedobrého. I nedobrého. Puste světlo do tvého večera, už proběhl křest? Bude 13. června, křest se chystá, bude, jestli můžu pozvat, pozvat vaše posluchače a diváky, tak to bude v čítárně Unijazzu v Husické ulici v Praze a budu mít kmotry a kmotra jednoho. Ano. Kmotry budou spisovatelky Bianca Belová a Simona Bohatá a kmotr bude režisér Milan Steindler. Režisér, to je dobrý. No tak to vidíte, je, to je jasný. Dobrý režisér, jako, tak to je jasný, že by z toho něco mohlo něco být. Tak ještě samozřejmě, kdybych se jako vrátil k vám, jako, tak ještě, když jsem si u vás načítal nějaké informace, o nich moc není, jste takový tajemný člověk, ale našel jsem, že milujete ježdění na kole. Tak miloval jsem. Už nejezdíte. No, teď na to nemám trochu čas, trochu mi chybí ten čas na to, tak jako kolo pořád mám, ještě jsem ho neprodal, ale problém je ten, že my jsme jezdili s takovou partou, jezdil jsem s takovou partou prostě sportovců, a tam je vyžadována určitá kondice, nějaká kondiční příprava, no a já už jsem ty poslední výšky vlastně absolvoval jako vyloženě jako vzadu, že jo. Ty kopce už úplně jsem jako nestíhal v tom vražedným tempu, protože jsme jezdili třeba 150 kilometrů a tak, jako a oni odmítali zastavit, když byla hospoda, že jo, a tak. Jo. No, takže teď jsem s nima, teď se má něco jet, jako přišla mi pozvánka, hodně to zvažu, jestli jako, když jsem letos jako vůbec nevyjel na tom kole, jestli jako to má ještě cenu, jestli to dám, ale tak trošku jsem s tím kolem zvolnil teda. No. No a to se vás ani nebudu ptát teda, když jste jezdil takovýhle, jestli jste jezdil jako v těch upnutých elastiákách nebo jasně, jako spisovatel v kraťasech. Já jsem jako spisovatel jezdil v těch upnutých elastiákách a měl jsem dokonce takový spisovatelský elastiáky. Že? To je spisovatelský jako... elastiáky, takže krásný. Mimochodem, když se vás zeptám, když doporučíme vaše samozřejmě romány, což rádi doporučíme, co vás nejvíc upoutalo, vás jako čtenáře v poslední době? Jaká knížka? Teď třeba John Updike, čtu Updikea. Vracím se prostě teď k té klasice, kterou jsem jako četl v mládí, potom jsem četl novinky, ty jsou současný, takže jak se to jmenuje, chceš si mě vzít, čtu. A jsem z toho hrozně jako překvapený, jak je dobrý ten autor. Jasně, no. Tak John Updike, to už není konkurent pro vás. Tak my vám popřejeme, abyste měl opravdu hodně čtenářů. Ty knížky se můžou hned koupit dvě, že jo, najednou, když jdou do knihkupectví, najdete má... No, dokonce někde to jsem viděl, i některý ty distributoři to uvádějí v nějakém jako výhodném balíčku. Tak to je hezký, takže vážení přátelé, můžete mít Jana Kohola ve výhodném balíčku, 2 knížky Tajný život domorodců, Puste světlo do tmavého večera, vám popřeji hodně teda čtenářů a ať máte dobré pero k té další knížce. Já moc děkuju a bylo to tady moc milý. Díky. Jan Kohl, dneska hostem v Ponte Reports.